Tak jo, a když vás nestavíte mu tohle videa. A teď jsem zjistil, jsem tady skončil hned u obchodu. Jedno se zbraněma. Jsem si mohl koupit zbraně. A smazal jsem si paměť a teď to tady nemám, takže si to vadí, no. To jsem mohl mít novou zbraň. Je to dost blbý. To dostane na hovno. Boom. Si to jdeme věnovat hře. Boom. Pam pam. Ty vole. Jsem na tím kosím úplně. Ty vado. Teď bude reklama. Jo. Tak jo, tak jsem tam měl ta reklamu menší. Tak to budeme pokračovat. Nestřelíš. Ha. Tohle už má 3 části. Ty jo, tak to bylo dost dobrý. Já to jsem... Tohle už je fakt jako... Tady potřebuji něco... Tady bych už potřeboval něco, co má hodně nábojů. Ne? Luzit. Tak jo. A štěstí, že to postava přebíjí. Ale ty... Hej, jak to, že mi zabili? Po. Pam. Jo. Přežil jsem. Tak jo. No. Tak jo. Jdeme na to. Pam. No, ty vole. A kdy teď bude zase reklama, že jo? Reklama bude zase. Nebude. Pam. Ha. Co nenechám sejmout. Pam. Jo, ha. Zase jsem vás všechny sejmul. Tak jo. To bude reklama, ano. Zavřít. Tak. Nemá lidi, jo. Jdeme. Pam. To samý headshoty, já s tím headshoty nemusím dávat. Stačí jedna dávka a je po nich. Mám teprve první část. To se jako zbláznilo, ne? Takovou tam... Seci část... Jo, sejmulo to. V pohodě. Jo, a máme tady tohleto. Jsem přepotládal si až moc, že bych už vlastně získal tu zbraň. Ne, nechci. Vypadni. Tak jo. Jele. Bonus level. Co to má být? Jo. Já jsem nedal bonusový level, ale já jsem myslel, že tam jako něco nebude, že to bude nějaký easy ten. Jsem nevěděl, že to na něj měří. Jo, mám to všechno, jo. A všechno. Všechno jsem to dal. Všechno to musím dát, vole.
Jo. Mám úplně všechno. Ty vado. Ty vado. Bonus shop. 1 klíč. Ne, no thanks. Ty vado. Ani nevím, že jsou tady takovýhle ty bonusové levely. Ani nevím, že tady tolik reklam. Go to base. Tap to unlock. Ty vado. Jo, aha, já potom získám nějakou další zbraň, jo. No, dáme tohleto. Ne, nechci. Já v té boji se šlo ještě něco dalšího dělat, ne? Hej, co ten pytel s těma penězma? Si nemůžu vzít, jako nebo co? Level 10, bonus. Jo, plus to z bossu, jo. Toto? Tak, jdeme hrát. Pam. Tohle je to levelují budu hard. Pam. A to dělej. Ty volá. Tato. No za chvíli se tohleto videjko uchýlí ke konci. Pam. Tohle už začne být fakt hard. Jako ono se to zdá, že je to easy, ale fakt jako ono to easy není. Ono to jako fakt chce těžký. Toto. Proč za diamanty? Proč to nemůže být normální shop, ty vole? Hele, takhle tady dneska budeme hrát a jinou hru, no, nakonec. Tohle tomu jsem dost dobrý, lidi. Tohle to hraju. Uj. Všechno se bez ničím. Ty vole. Tak jo, jsme zase. Za chvíli budu muset ještě natočit další videjko. Pam. Tohle bylo už fakt hard. Tohle to bude poslední level, co udělám. Ale já jsem to zmáčknul. Ty vole. Hajzlo, blbý. Dobře, si dáme ještě jeden level. To určitě. To chci vidět. No, lidi, tohoto hračka je prý nejlepší hra bez Wi-Fi. Ano. Není. Tak jo, když si dáme teď poslední, ne, ještě si dáme teda bossa. Ještě si dáme bossa, boss bude zase totálně easy. Já mám 2000, jo, ty vole, jo, lidi, já mám novou zbraň. Ty vole. Holy shit, ty vole. Nová zbraň za 2000, kámo. Tomu rovnou reklama. Lidi, já mám novou zbraň, tohle. Vy ani nevěříte, jak já moc jsem rád. Damage. Počkej. Tohle dává
damage 2. Tohle dává damage 6. Tohle je magazín 6, to jsou náboje asi. Tohle má magazín 14. Tohle je burst, takže to vstřelí dávku. Tohle je auto. Jdeme si to rovnou vyzkoušet na bose. Ty vole. Aha, to funguje tohle. Aha. To není moc dobrý. Teda, ale... To nevím, se podle mě úplně nevyplatilo. Za ty 2000. Nevím, ale zase to má více nábojů. To vidíme. Bluetooth bundles, co? Ne, nechci. Já si to jdeme vyzkoušet. Tak jo. Uvidíme, jak je to dobrý. Takhle je to dobrý. Má to hodně nábojů. Ty vole, jako, jo, je to dobrý. Ty vole, jo. Je to hodně úplně nakonec. Tak dobrý. Já bych tady teda ukončil tohoto video. Tak jo, tak ahoj. Ty vole, tak ahoj.